Dobrý den, já jsem Pavel Dobrovský, hečte, a vítám vás u nového dílu Level TV. Rozhodli jsme se razantně změnit styl a od tohoto čísla po všechny následující bude Level TV podávaná jako herní televizní zpravodajství. Je to naprosto unikátní přístup k médiu, k videům na našem DVDčku. Napadl nás jako první, vymysleli jsme ho, respektive já jsem ho vymyslel, a ten nápad vznikl tady. Nebo vlastně trošku výš, tady přibližně v téhle té oblasti. Ale vrhneme se hned na první zprávy. Komise Ministerstva kultury, která roku 2002 začala zkoumat vztah lidí k počítačovým hrám, konečně přišla s výsledkem. V jejich tiskovém prohlášení se dočteme, cituji, lidé mají rádi počítačové hry, hlavně mladší generace. Výborně. Po úspěšném průzkumu této oblasti se komise vrhá na nový projekt, který má zjistit, zda je voda mokrá. Jim Thompson, který brojí proti násilí v počítačových hrách, má nový objekt. Tentokrát jde o hru Pac-Man, které vytýká, že svádí mladé lidi ke kanibalismu. Samozřejmě, když se podíváte třeba na Tomáše Krajčů, který často hraje Pac-Mana, tak ten požral dneska prakticky celou redakci, okousal jim končetiny a není to moc pěkný pohled. Ježíšmarja, to jsou ale blbý zprávy. No, nicméně. Když bylo toto obvinění řečeno autorovi počítačové hry Karlu Hemmingsovi, kterému je dnes 90 let, tak pan autor zareagoval slovy. Cože? A teď něco velmi vzrušujícího. Dan Vávra skutečně chystá pokračování Mafie. Ale tvrzení, že pramen jeho fantazie vyschl a že nadále bude dělat jen klony Mafie, velmi vehementně popírá. Tvrdí, citujeme, kromě Mafie 2 mám rozpracováno ještě několik her. Z názvu už snad bude jasně patrné, že má mnohem pestřejší záběr. Mezi chystané hry bude patřit ku příkladu Yakuza, Triáda, Cosa Nostra a ČSSD. A teď něco z konzolového koutku. Skandálu čelí majitelé firmy Nintendo, kteří pro propagaci svého nového přístroje používali velmi nevybíravou reklamu. Prosím o několik ukázek. A teď se podíváme přímo do hlavního stanu Nintendo, kde je náš reportér Lukáš Grigar. Lukáši, prosím tě, slyšíme se? Halo? Lukáši, prosím tě, jaké bylo oficiální vyjádření představitelů Nintendo? Lukáši? Hej? Hej, prosím tě, dostal jsi z nich něco? Aha. Nintendo ale přišlo i s dalším vylepšením. Kromě pohybového ovladače Wii ke své nové konzoli bude dodávat i ovladač Nevi. Tento ovladač by měl hráčům vylepšit prožitek z jednotlivých her. Náš zpravodaj Guláš Krikár nám podává zprávu přímo z místa. Je to další reportáž z místa, kde se poprvé tento vynález představuje hráčům. Guláši, halo. Guláši, prosím tě. Ano, ano, ano. Slyším tě, Pavla. Slyšíme se, to je dobře. Slyšíme se. Tak co si myslíš o Nevi? No, na první pohled to možná vypadá jako obyčejný Wii ovladač, jenže ke každému balení je přibalen i jeden Číňan, psáno Číňan, který vlastně má jakoby znásobit ten zážitek z toho hraní, ať už to jsou, já nevím, závodní simulátory, nebo třeba windsurfing, nebo já nevím, box. Aha, a kdyby se to mělo začít vyrábět sériově? No, až se vychytají poslední mouchy. Ježiš, ještě jsem si nedal Mortal Kombat. Děkujeme Guláši za reportáž. Pokračování po krátké přestávce.
A jako další host v našem studiu je zástupce nové firmy na českém trhu. Společnost se jmenuje Kolchoska Software a její představitel je pan Gagar. Tedy přivítejme pana Kryláže Gagara. Dobrý den. Dobrý den, celý den. Prosím? No dobrý den, celý den, to se tak říká u nás v Žabovřescích. Jako dobrou noc, ať tě blechy štípou celou noc. Vy naznačujete, že má blechy? Ne, to se jen tak říká. Jo, takže ono se jen tak říká, že máme doma blechy. To by mě zajímalo, kdo tyhle fámy šíří. Ne, vy jste to nepochopil, to jenom tak se říká jako. Jo, já jsem přitom docela čistotný člověk, pane Gagar. Měj se každý přestupný rok, jako každý druhý bezdomovec. Prosím vás, pane redaktore, neurážejte se, já to nemyslel jako urážku, já jsem vás chtěl jenom tak pozdravit, po našem, pane redaktore. Prosím vás, neurážejte se hned takhle, nic si můžeme povídat. No tak nechtěl jste se mě náhodou třeba na něco zeptat? O naší hře. Tak se mě zeptejte, já budu rád mluvit o naší hře. Tak já o ní budu mluvit sám tedy, dobře. Takže naše hra je velice freeformová, což je takové originální. To je docela zajímavé tohleto. Neposlouchám. Tak mi do toho neskákejte tak. Tak, naše hra, abych se vrátil, tak je velmi freeform. Čudum! Lampara! Pane redaktor, halo! Mohl byste přestat, prosím? Není to vhodné. Baví vás to hodně, víte. No, úžasný, děkuji, opravdu. Teď jste to pozvednul, teda. Děkuji. Tam jom pampururi, da. Cenu! Kuku! Vy mě nenecháte domluvit, pane redaktore. Já jsem vám tady pro šašky, pro chrání, já jsem přišel mluvit o svojí hře. Stojí to spoustu peněz a vy mě ani necháte. Tady, haló, režie, prosím vás. No to je, tak co já s ním mám dělat, tak ježiš, se na ně podívejte. On se úplně zbláznil, nenechá mě mluvit, já kašlu na to, domů pracovat, máme hodně práce na naší hře. Tak to bylo skutečně zajímavé, podíváme se, co tady máme dál. No dále tady máme. Různé papíry. Další papíry. Ještě papíry. Ještě pořád samý papíry. A pod ním je stůl. Tak to se raději podíváme do redakce Levelu. Tak to byla redakce Levelu. A nyní se podíváme do našeho studia 5, kde skupina lidí debatuje o násilí v počítačových hrách. Velmi plodná diskuze. Podíváme se, co se změnilo v redakci Levelu. A nyní si představíme novou hru. Toto je Karel. A nyní zprávy ze sportu. Co je nového ve sportu? No, a jak to mám sakra jako vědět? Co pak vypadám jako sportovec? Se podívejte, tohle mají být bicáky nebo co? Tak jako, co já tady? Stačí, když přečteš to, co máš v papíru. Máš tam výsledky. Aha. No ale tady nejsou žádný výsledky. Tady jsou jenom zadání. Jak to, že ne? Vždyť jsem ti je tam sám psal. No ne, tady jsou napsaný příklady, prostě, hele, Sparta Slavia 3:2, Horní Počernice Pičínský Žlučový Měchýř 15:6, Bohemian Zombie Kladno 0:3, no jako dělit nulou, kde to jsme, jako to já mám počítat tohle, nějaký zlomky tady, jste měl dát aspoň kalkulačku, ne, tady míč pro boha, já jsem tady od toho, abych čet zprávy, abych prostě podával nějaký novinky a ne tady počítal prostě příklady, jako co to je za blbost tohleto, já jsem kvůli tomu odešel z matfizu, abych už se nemusel. Víš co s tou matematikou? A ty tady na mě s těma příkladama. Vykaž to na ten nějaký blbý ty. A tolik zprávy ze sportu. Nyní se podíváme do redakce Levelu.
Ano. A nyní si představíme novou hru. Toto je stále Karel. A nyní přepojujeme na našeho reportéra v terénu. Hlásíme se vám, Slevo TV, z terénu, kde jsme se dostali jako jediná televize přímo k tomu. Jsme u toho. Jsme u toho pro vás, aby vy jste u toho mohli být s námi. Přinášíme vám exkluzivní reportáž přímo od toho. Ano a? No říkám, že jsme u toho úplně nejbližší, jak to jenom jde. Dostali jsme se za nasazení vlastního života přímo k tomu. A u čeho? No u toho, to říkám, u toho. Je to kousek, je to pár centimetrů vedle, bych šlápnul a šlápnul bych přímo do toho. Počkej. Tím toho? Snad nemyslíš to? No myslím přesně to. My jsme první, kdo u toho je, první. Pokud tady nepočítám toho psa, co to udělal, no ale jinak jsme to my. Ale prosím tě, já když jsem tě vždycky učil a říkal jsem ti, jak to máš dělat, že máš být přímo u toho, tak jsem tím nemyslel zrovna jako to. No ale co jsi myslel? Jako u toho? Nějaké události, nějaký skandál, nebo tak něco. Počkej, takže ty jsi nemyslel to? Já myslel, že jako jenom nechceš to říct, že to je jako na plnou hubu moc. Ne. No ale tak... To je teda dost trapák, jako musím říct. Co já teď tady... Ježišimaria. No to teda jo, to teda jo. No a teď jsem do toho šlápnul. Jak vidíte, naše hodnotné zpravodajství je skutečně dobré a máme tady pro vás další aktuální zprávy. Objevila se nová nemoc. Smrtelná nemoc. World of Warcraft alias WoW se podle oznámení Celosvětové zdravotní organizace stal takovým fenoménem, že mu denně podléhají desítky, stovky, tisícovky, desítky tisíc, stovky tisíc, miliony, miliardy, ziliony, celé země, celé planety, celý vesmír, plný lidí. Ano. A nyní se podíváme do redakce Levelu. Ano. A dále tady máme počasí. No ale tak počasí stejně nikoho nezajímá, že jo? Všichni sedí doma na zadku a hrajou hry. Nebo na konzolích, ježišmarja, fuj. Ale co tady máme dál? Aha, milé zvířátko, nakonec. Tak pojď. Tak, to bychom měli. Hlavní zpravodajský blok je za námi a teď je na čase přejít k diskuznímu pořadu. V dnešním diskuzním pořadu se budeme věnovat budoucnosti her. Pozvali jsme si do studia jednoho z předních českých vývojářů, jedné z největších českých vývojářských firem, pana Marišu. Pan Mariša je velmi známý vývojář a my se ho zeptáme, co pro nás chystá. Tak co Mariša, co pro nás chystáš, chlape? Tak my chystáme například hru o těžkém životě mentálně postiženého. To je. Jmenuje se to Mental Horror. Čověče, kam vy na to chodíte, Mariša, na ty nápady, co? Tak my máme vlastní IP a... No ježíš. Studio, tak se snažíme jako... A pan Mariša proslul především hrou o postavičce seriálu You a Hele, o Mufovi. Mariša? Mufie se ti povedla, co? To bylo dobrý, co? Mufie, super. No jsem rád, že se na to ptáš, Pavle, protože... Hele, Mariša. Co? Volky si my dva tykáme, co? No tak já jsem myslel... Mariša, ty zabedněnče! Já jsem myslel, že... Co si myslíš o sobě, jako že ty... jsi slavný herní vývojář? No, tak že... jako mě budeš ty... Cože? No ty... Teda vy jsem chtěl říct, jako... Hele, že... Mariša, pásli jsme spolu ovce, nebo co? Nepásli, tak... No, tenhle rozhovor, Marišo.
bude probíhat v kultivovaném duchu, rozumíš? No jo, tak já budu klást otázky a ty budeš odpovídat. Samozřejmě. Ze vzájemným respektem. Pochopitelně, s tím souhlasím, ano. Tak to jsem rád, že si rozumíme. Tak. Takže Marišo, ty podjovančovo puchla, co chystáš dál, co? No, tak my například chystáme náhodou hru, která je, myslím, velice revoluční. Hele, revoluční, už jsme tady měli tolikrát, co nikdy to nedopadlo, co? No, ale tohle je opravdu originální koncept. Jo. A nežili tady, rozumíš? No ne, tak já se snažím vysvětlit naší hru, která je naprosto nová ve svém pojetí. Je to nový žánr, který jsme vynalezli. Říkáme tomu antibudovatelská strategie. Vy jste se naučili nový cizí slovo, co? My jsme si koupili slovo. Marišo, ty český vývojáři, oni se nezdají, ale oni mají za ušima, co? My máme za ušima, tenhle skvělý koncept máš za ušima, ale prostě tady jde o to, že máš budovatelskou strategii, tam stavíš budovy. To je nuda, to dělají všichni. My ty budovy rozebíráme. Náš hrdina to je vlastně taková óda na nezaměstnaného člověka, který... No to je výborný. Vy jste se inspirovali vlastním mládím, co? No ne, tak my vycházíme ze zkušeností zaměstnanců v naší vývářské společnosti. To ale... bude možná i na nějakou literární cenu, věď? Jak to bude takový jako... Doufám, že to jako bude. Jako zevnitř to bude. Budeš tahat prostě. No, budeš tahat ten trakářek s těma budovama. No, právě rozebíráte na součástky ty budovy a to vozíte do šrotu a zpeněžíte to. Je, a musíte, protože máme pokročilý fyzikální engine. Vidíš, Mariš, na to jsem se právě chtěl zeptat. Co ten máš fyzikální engine? Jste ho právě pokročilý. Těm lidem od Bioshocku, co? No, my jsme ho, to je ošklivé slovo. Já bych řekl, zapůjčili si. Ne, oni se to nedozví, oni neumí česky, víš co, to je v pohodě, můžeš to říct. Ne, my se inspirujeme pouze. Mm-hmm. A tak díky tomu musíte dát pozor, když rozebíráte ty budovy, aby vám nespadly na hlavu a nezabili vás. Takže vyvážit vlastně, taková avyváž prostě toho jednoho hra. No dobrý. Hele Mariša, dobrý, jako zní to fakt dobře, Mariša, člověče. Ještě jedna otázka. Seznámil ses už s Karlem? Ne, Karlo vidím poprvé v životě. Hele, Marišo. Hele, Karle, tohle je Mariša. Marišo, tohle je pro tebe pán Karel, rozumíš? Pán Karel. Pozdrav, pane Karle. Dobrý den. Pořádně? Dobrý den, pane Karle. Tak, a teď odprysk. Tak. Další host do našeho diskuzního pořadu je známý věštec a futurolog. Jistě ho znáte, slyšeli jste o něm v televizi, četli jste o něm v novinách. Ano, je to ten člověk, který radí českým politikům, kudy mají navigovat tu svoji veslici plnou poslanců, aby dosáhli nějakého zajímavého výsledku. Jeho krátkodobé nebo i dlouhodobé předpovědi se vždy splňují a ke katastrofě vždy dojde. Uhádli jste to sami. Je to pan Vadim Krása. Vadime! Já upřímně děkuji za pozvání do tohoto pochvalu. Je nám ctím. Velice si tohoto pochvalu vážím, já i moje chodina pravidelně sledujeme. Jsme naprosto spokojení. Vadime! Prosím tě, už ti někdo řekl, že vypadáš jak Mariša, chlape! Kráso, co? Pane, tak to je nejste první, kdo si povšiml této jisté podobnosti, ale musím se přiznat, že pana Marišu jsem zde viděl poprvé osobně. Jo. Hele, krása! Chlape, jak to děláš tady s tímhletím? Jako, co to je? Proč to přinesl? Mohli jsi nám to vysvětlit? To je klasická kávová sedlina, i když my říkáme logr. No my ve Wachensdorfu tomu také říkáme logr. Jo, počkej, ty jsi z Wachensdorfu. Já jsem z Wachensdorfu. A co ve Wachensdorfu děláš? No já jsem se tam nachodil. Já myslím, že jsi tam přistěhoval. Já tam teď pocházím. Protože Wachensdorf to je velice magické místo, tam se protínají zemské čakry hned na chrinku naproti cukrárně, kde jsem chodil po Kremrolle. To je ta vynikající cukrárna. Přesně ta. No to je úžasné. Vadime, kráso ty vole, když se tak podíváš do toho logru. Jistě. Mohl bys tam vidět třeba co já chci? Jako když ti řeknu, abys tam viděl Karla. Karla už jsem tam viděl mnohokrát, ale já vám nemůžu ukázat, co byste chtěl vy, ale co zažijete v budoucnosti. Takže ty tam nemůžeš vědět, co bude dělat Karel za 3 roky. To samozřejmě můžu. Takže není to nějak jako svázané s tím člověkem, který do toho kouká. Nemůžeš vědět osudy každého. Záleží na mě, já jsem médium. A vlastně, já nejsem... Orákulum, že jo? Orákulum, správně, velice odborný technik, který preferuji, protože
Protože je spousta lidí, kteří mě považují za věžce, ale to je milný dojem. A ty jsi vlastně krása futurologi. Futurolog, přesně tak. Je to regulérní vědecký obor. Měla tam občas kongresy, že jo? Futurologické kongresy. Futurologické kongresy, kde si dáme krém role. A všichni koukáte do logru. Přesně. To je úžasné. Hele, krása, člověče. Jako úplně mimo. Já jsem si všiml, že jsem začal hrozně hráčkovat teď, jak tady s tebou jsem. To je, pane redaktore, naprosto normální. Protože je to hráčkování je velmi nakažlivá choroba, která se přenáší z osoby na osobu. Ale je to bakterie? Ne, to je mystická. No nedívej se na mě takhle, kráso. Nedívej se na mě. Mystická. Ne. Já hráčkovat nechci. Mystická záležitost, pane redaktore. Dobrá, kráso, prosím tě. Ty jsi přišel do tohoto pořadu v té naší televizi. Abys nám řekl něco o budoucnosti počítačových her. Samozřejmě. Tak do jakého roku se podíváme? Můžu si zvolit rok třeba? Můžete to zkusit. No tak já bych se chtěl podívat do roku 3433. Tak to mám sechu, pane redaktore. Podíváme se hezky do roku 2100, protože ten lze jednoduše vyslovit. A jednoduše ho najít to v logru 2100. A na závěr taková perlička. Následuje seznam postav, které zemřou v posledním díle knížky Harry Potter. Především je to... Dobrý den, já jsem Davel Pobrovský a nemusíte mi závidět. Když bylo toto obvinění sděleno vynálezci hry jejímu autorovi, Ernestu Hemingwayovi, tak... Guláši? Pane redaktore... Nechtěl A teď si představíme novou hru. Se to, tohle je Karel. A ní zprávy ze sportu. Už nahráváš, ne? Vadím, krása. Vadíme, děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsem mohl přijít do vašeho pořadu, je to pro mě čest. Já jsem měl ráčko do... Vadíme, prosím vás, vysvětlete mi. Ale vy jako věštec a futurolog tak jistě Karola znáte a víte o jeho existenci. Já bych rád bych podotknul, že já preferuji termín futurolog více než věštec. Sorry, ty vole, pomyslíte tohle. Různé kulturní vlivy. A taky takový ty zemský čakry, viď? Přesně tak, zemské čakry se tam protínají na náměstí. Hned naproti, na rynku. Naproti, na rynku, vlastně hned naproti cukrárně. Vynikající. Máte tam kremorové?